Co si dáte? Jeden rapid a una tequila. Za 55 nebo jako body shot, to je za 155. No, normálně. Okej. Co je to ten body shot? To je, to dáš sůl na ucho a citron, to bych musela ukázat. Tak to ukažte. To bych musela ukázat na... Na ní? No tak to ukažte na ní. Nebo ukáž. Hele, já nic dělat nebudu, nejsem žádný pokusný králik, to si ukazujte na někom jiném, jo? Kolik končíš? To už budete spát. To je moje sestra.